Již po třetí uspořádalo středisko volného času Domeček ve spolupráci s oddílem atletiky Téje Valašské Meziříčí pro děti z mateřských škol velký sportovní den. Celkem je tady 570 asi dětí ze všech školek z Valašského Meziříčí a plus ještě z okolí, viděl jsem tady Choryň, Jarcovou a podobně. Akce je vyvrcholením celoročního projektu Školky v pohybu, kdy děti cvičí dvakrát za měsíc v tělocvičně Domečku. Na sportovním dnu se pochlubili, co všechno se za celý rok naučili. Jsou to přeskoky překážek, přeběhy přes větší překážky, skoky do dálky, přeskoky žíněnek, přeskoky beden, švédských beden, pak kos, přehazování přes sítě, házení do košů. Krásné počasí a výborná práce pořadatelů ještě podtrhly spokojenost dětí i dospělých. Soutěžila a skákala přes překážky, házela balónem a skákala na v hradách. Protože děti všeobecně pohyb milují, tak jsme moc rádi, že město podporuje tyto akce, kdy si děti mohou ověřit svoje zkušenosti, pohybové dovednosti a taky, že podporujeme zdravý tělesný i psychický vývoj dětí. Děti se těšily velice, každá sportovní olympiáda je u dětí velmi oblíbená. Přišli jsme si tady pro zlatou medaili a žádnou jinou nechceme. Medaile připravili organizátoři pro všechny děti. Ty jim na oplátku zaspívali. Kromě soutěžní dráhy pořadatelé připravili pro děti také velkou herní zónu. Sportovní den každoročně podpoří také radnice v rámci projektu Zdravé město. Přišla jsem dnes fandit našim malým předškoláčkům. Akce Školky v pohybu je krásnou akcí. Je to v podstatě završení celoroční práce s dětmi, kdy rozvíjíme sportovního ducha, koordinaci, obratnost u těch nejmenších. Myslím si, že v jejich věku je to velmi důležité. Matě mi to líbila. Čtvrtý ročník projektu Školky v pohybu zahájí středisko volného času Domeček opět v říjnu letošního roku. Takže za rok v červnu na dalším sportovním dnu opět na shledanou.